nerozbiju. Heslo do bunkru. Mami, já jsem se požurala. Tati, já mám hlad. Tati, já mám hlad. Já ses napapat doma, růženko, jo? Ale já mám hlad. Já chci papat teď. Tak já potřebuju čůrat. Fakt hodně, já se tady počůrám. Tati, co když se ti tady počůrám? Já budu čůrat. Tati, kde už tam budem? Za chvíli. Tati, já už tam chci bejt. Kde už tam budem? Za chviličku, jo? Za chviličku. Už tam jsme? Ne. A teď? Ne. A teď? Ne. A kdy? Za chvíli. Už? Mě už to tady nebaví. Tati. Mě taky ne. Mě už to tady nebaví. Mě taky ne. Ale ty aspoň řídíš. Já tady nemám co dělat. Si hraj s něčím tam. A s čím asi? Ty máš vejkačky. Hraj si s nima. Honzo, můžu si počít ten klobouk? To je čepice. Ne, to je klobouk. To je čepice asi, ne? Tohle. To je klobouk. To je čepice, nemůžeš. Jo, prosím. Ne. Ty klobouk. Až poznáš, že je to čepice, tak to možná půjčím. A teď ne, teda. To klobouk. Je to klobouk. Mami, mě nejde spát. Honzičku, máš hlad? Nemám, nechci jídlo. Opravdu, já ti pak nebudu dávat. Nechci, nechci jídlo. Mami, já mám hlad. Tati, no. Já mám něco pro tebe. Fakt? Ano. Ukaž. Teda. To je krásný. Máš to a opačně. To je? Takhle. Jo, takhle. No. No, to je krásný. To seš ty a seš kytičku mamince. Jo, takhle. Jasně. A ten meteorit tady je co? To na tebe svítí sluníčko při tom. Sluníčko. A jo, to je krásný. Ne. Jsi šikovná. Mami, mně se stal špatný sen. Já ti řeknu vtip, jo? Ano. Víš, co to je? Je to zelený a jezdí to nahoru a dolů. Jak to teď to nevím? Žába ve výtahu. Žába ve výtahu? Žába ve výtahu. Je to takhle. Jo, takhle. Já teď já ti řeknu vtip. Jo, tak pojď. Šel pejsek. Se zajíčkem a oni zabloudili do lesa a v tom lese, ne, to nebylo v lese, to bylo na louce, na té louce tam jim na ně vyskočila nějaká veverka, nebo ne, to byl tygr, on vyskočil na ně tygr a oni se lekli a potom utekli a on se zasmál tomu, takhle. Že jo, je vtipný, no. Kuk. Kytička je tak krásná, sluníčko je nádherný, já jsem šťastná. Mami, můžu k vám, prosím? Mami, dálek. Je, to je moje peněženka, děkuju. Aha, dálek. Další dárek? Ovladač takhle? Děkuju. Děkuju. Skleničku? Dálek. Děkuju. Olivový olej? Děkuju moc.
čajík. Takhle jsi mi donesl čajík. Už hotovej. Už hotov. Děkuju moc. No. Ahoj, vítám vás u tohohle z toho videa. Dneska vám ukážu, s kým tady jsem. Mám tady takhle u mě moji kamarádku Nelinku a dneska se podíváme na to, jak si namalujeme takhle krásný stíny, jako má Nelinka. Takže na to budete potřebovat stíny a je jedno jaký, jedno klidně růžový třeba. Takže... Já to taky umím. Neumíš. Umím. Ne. Koukej, půjdu počít? Ne. Prosím. Koukej, já to umím, hele. No právě. Ne, počkej ještě jednou, já to fakt umím. Koukej. Dobrou! Mami, já nemůžu spát! Mami, já potřebuju otočit polštář! Mami, já mám žížu! Mami, otočit peřinu! Sakra. Uklid si ten bordel na té zemi. No jo. Hotovo. Tati, proč se ty logičky nepotopí, když jsou takhle veliký a těžký? Protože jsou v podstatě dutý, plný vzduchu ve vzduchových komorách, takže když jsou potopený, tak je to nadnášený tím vzduchem, co mají vevnitř, víš? A proč? Protože to tak prostě funguje. To je fyzika, Archimedův zákon. A proč? Protože to tak je od přírody. Od přírody a proč? No prostě to tak je. A proč to tak je? No je to tak. A proč? Proč? Tak růženko, tak tady si vezmeš tohle tričko. A tuhle tu sukínku takhle no, do školky. Ne. Jo? Vezmeš. Ne. To se k sobě vůbec nehodí. Ale hodí to se to. To já nechci si jo, brát. Hodí se to. Ne. Jo. Ne, to vůbec. To nechci já. Tohle to nechci. Já chci něco jiného. To si nevezmu na sebe. To se k sobě vůbec nehodí. Ani barevně, ani ničím jiným. Hananananan. Máme ty silnice? Ne, na ten počítač ne. Ne, tady ne, jo? Ne, to fakt nejde. To ne, ne, já to fakt nezvládnu. Já si nejsem. To nezvládnu, já to fakt mám blok v hlavě, to nedám. Tak můžu? Ale dost někdo se pěkně. No. A mám mluvit do kamery? Možná jo.